Dobrý den. Vítám vás u dnešního videa, kde se společně podíváme na bolest v koleni. Poměrně hodně lidí teď k nám přichází a mají bolesti v kolenou. Někdo ji tam má týdny, někdo měsíce, někdo roky. A ti lidé přicházejí a ptají se, co mám dělat. A vlastně já musím potom hodně přemýšlet a hledat, co by asi ten člověk měl změnit, aby ta bolest zmizela. Ale je to těžké nacítit se na toho druhého člověka, zjistit, co dělá špatně. Já mohu vidět nadváhu, já mohu vidět různá pokřivení v kolenou, ale všecko taky neuvidím. Takže zkuste se i vy sami podívat na svou bolest trošku z jiného úhlu pohledu. My jsme si zvykli s bolestí vlastně pracovat tak, že ji chceme rychle odstranit. Udělejte něco, aby mě to nebolelo. Takže my vám píchneme odstřik, nebo dáme nějakou elektroléčbu, nebo se udělá nějaký operační zákrok. A máme pocit, že teď už to nebolí, tak je to v pořádku. Ale zkusme se na to podívat ještě z té druhé strany, z té, která je nejvíc pravdivá. Proč mě to koleno začalo bolet? V životě je velmi málo věcí, které se nám dějí bez nějaké příčiny. Proto je také velmi málo věcí, které nemůžeme ovlivnit. Jsou. Ano, jsou některé věci, které musíme prostě splnit, ať chceme nebo ne, i když třeba jsme je úplně nezavinili, protože prostě je to nějaký náš plán, něčemu se naučit. Ale daleko víc věcí nám způsobuje problémy, protože něco děláme špatně. Takže zkusme se na to koleno podívat, co teda dělám špatně. Jenomže koleno je kloub, který má takovou funkci v našem životě, že ono zjemňuje naši chůzi, jo? Zjemňuje zacházení s tím tělem, zjemňuje pohyb. Kdybychom neměli koleno, tak bychom chodili velmi tvrdě. Podívejte se třeba na pejsky, kteří to koleno tak nepoužívají, tak oni daleko víc používají ty kyčličky, a ty jejich bedra se takhle různě vlní a je to taková tvrdší chůze. No, takže to koleno nám umožňuje jemnější dopady, jemnější zacházení s tím tělem. Ano, je to vlastně, v kolenou je naše citlivost, jako kdyby. A v momentě, kdy to koleno začne bolet, tak my přestaneme chodit, přestaneme ho zatěžovat, musíme velmi zjemnit pohyb v tom koleně, musíme si uvědomit citlivě, kam můžeme a kam ne. Takže ono, když už to koleno začne bolet, tak ono nás hned upozorní na to, co jsme nedělali a na co bychom si měli dát pozor. Jo? Takový příklad vám uvedu. Když někdo se žene tím životem, chce stihnout úplně všechno a najednou ho začne bolet koleno a to koleno ho úplně zastaví, tak je to vlastně o tom, že se příliš hnal dopředu, příliš spěchal, a to koleno mu vlastně nabízí možnost, zastav se, rozhlédni se, nacít se, kam se ženeš. No, to jsou třeba turisti, oni chodí těch svých 15-20 kilometrů, ale sami víte, kdybyste měli 20 kilometrů nebo 15, měli byste čas vnímat tu přírodu, pozorovat, vnímat ty energie, žít to ne. Běžíte k cíli. Takže pokud se tohle přehání,
příliš se ženu, příliš chci dosahovat nějakých konečných výsledků a neužívám si naplno tu cestu, tak svým způsobem to koleno utahám a ono si jednou samo řekne. No, takže zkuste se na své koleno podívat tím opačným pohledem. Co teď kvůli tomu kolenu já nemohu dělat? V čem mi to koleno zabránilo? No, a tam je ta odpověď. Čemu jsem se doteď nevěnoval? Ano, takže obézní člověk si myslí, že to koleno ho bolí úplně z jiných důvodů, než je jeho vysoká váha. Ale když ho to koleno začne opravdu hodně bolet, tak on se nemůže najednou zvednout. To jemné koleno mu dá najevo, že ho neunese. Ano? Takhle taky často nepřemýšlíme. Jeden pán, takový starý dědoušek, říkal naší paní doktorce, to není, to koleno mě nebolí z té nadváhy, protože mě bolí, i když ležím. Je to taková krásná odpověď, ale on se opravdu nemohl zvednout. Takže přibíráte na váze každý rok nějaké to kilo. To tělo samozřejmě přirozeně stárne. My ho pořád využíváme na plné pecky a jednoho dne se potká to přirozené opotřebení s tím velkým nákladem, který to koleno musí tahat. A dostaneme stopku. Protože naše tělo to jinak neumí. Ano, ono nás musí zastavit. Nepřejdej se, bude ti špatně. Až ti je špatně, tak teprve ubereš. My v podstatě bez té nepohody, bez toho utrpení nebudeme nic ve svých životech měnit. Proč taky? No? Takže ona bolest je jenom signál. Dostal ses na hranici. Pro někoho potom se to hojí dlouho, protože než sundám nějakých 10 kilo, to nedám hned, že? Do té doby, než tu váhu sundám, tak musím vzít taky v úvahu to, že to koleno mě opravdu neunese. Takže pokud já se rozhodnu, že ho rozchodím a vezmu si hole, abych jako ještě to táhl rukama, a teda to koleno nemusí všecko táhnout, tak to koleno zahojit nemůžu. No, takže to je právě u toho cvičení takové, jako opravdu si myslíš, že to koleno ti teď říká, že s ním máš ještě víc pohybovat. Ale to by to přece bolí, ne? No, teďka se to dokonce dělá tak, že na těch rehabilitacích vás dají do stroje, který za vás vyživuje to koleno. Ale je to jako, kdybyste to koleno dali do opravny a tělo si šlo mezi tím do cukrány sednout. Ne, to všechno se propojuje. Ano, a není to jenom u kolenou, je to u kyčlí. Kyčle jsou zase o té stabilitě, o té pevnosti. Jo? Takže toto je taková ta pevnost a toto je ta jemnost. Lidé, kteří nejsou citliví, jemní, tak jednoho dne vlastně narazí třeba i na tu bolest kolenou, proto aby zjemnili a zcitlivěli. Protože člověk, který není úplně jemný a citlivý k druhým, tak samozřejmě není jemný a citlivý ani k sobě. On sám sebe nutí, aby podal výkon. A hodnotí se za ten výkon. Ty jsi nedošla do toho cíle, čili nepodala si ten výkon. Já. No a pak si říkám, že jsem jako už na tom životě na tom světě zbytečný, já už neujdu tolik kilometrů. Jak to? Vždyť i v tom zastavení je život. Ano? Takže
někdy se stane, že ta bolest má hlubší význam v mém životě. U někoho je to to, aby se zastavil, aby se začal rozhlížet, aby začal citlivěji vnímat sebe, a jakmile začne sebe citlivěji vnímat, tak okamžitě vnímá citlivěji i to okolí. Ano, začne se jinak k němu chovat. Začne ho jinak vidět, jinak cítit. Přestane tím životem utíkat, hnát se. Ono se to velmi často děje ve stáří, protože tam už to přibrždění je dobré, protože v cíli je smrt. Takže užívej si každý den, každou hodinu, každou minutu. Už nespěchej. Jo, ti mladí lidé ještě přirozeně spěchají, protože si myslí, že toho musí v životě hodně stihnout. Já už ve svém věku toho tolik stíhat nemusím. Každý nemáme všechno, takže mě teď aktuálně kolena nebolí, ale to neznamená, že jsem si tou bolestí v minulosti neprošla. A můj příběh byl velmi zajímavý. Chodili ke mně pacienti a boleli je kolena. A já jsem jim standardně dávala ta cvičení, která jsem považovala za nejlepší, správná. A když se mi ti lidé nezlepšovali, tak jsem byla naštvaná. A často jsem si říkala, on si to vymýšlí, takový mladý člověk a furt zkuhra. Takže jsem se tak jako na to dívala úplně z jiného úhlu pohledu. A bylo to proto, že mě nikdy ty kolena nebolely. Takže já jsem vlastně ani nevěděla, co ten člověk cítí. Jak to v tom těle postupuje. To, co jsme se učili v knihách, to byl nějaký takový univerzální mustr pro všechny lidi. Ale každý člověk má svůj vlastní život, vlastní příběh. No a tak cesty osudu mi dali taky tuhle lekci. A na dovolené jsem si prošla takovými velmi ohnivými emocemi a bojem a bylo to takové i nepřátelské ve vztahu. A přijela jsem domů a bolelo mě nejedno koleno, obě kolena. A ne týden ani měsíc, ale 3 roky. A do dneška, když jdu do vany, tak se opírám, protože vím, že ta kolena mi jakoukoliv bezcitnost dají okamžitě vědět. Tehdy mi to ještě nedošlo. Až po nějakém čase jsem si říkala, aha, tak tohle je ta bolest, o které mluvila ta dívenka, která hrála ten volejbal a bolely ty kolena. Takže ten její oheň v tom jejím sportu tam způsobil pravděpodobně nějaký zánět, nějakou dlouhodobou stopku, kterou jsem já si potom prožila taky, protože já jsem neprošla zánětem, ale můj oheň byl partnerská šarvátka a zřejmě jsem byla nespravedlivá, tak jsem si to potom vyzkoušela, jak to je, když ty kolena se ozvou. Ale to není jediný případ. Někdy se stane, že potřebujeme tu zkušenost. Právě proto, abychom byli vnímavější. Takže někdy nás bolí koleno jenom proto, že někdo v rodině na to koleno naříkal a my jsme ho soudili stejně jako já tu dívenku, co hrála volejbal. Ano? Tak dobře. Tak teď si to vyzkouším s vlastní citlivostí a potom už vím. Já vím, že to přesahuje hranice našeho myšlení. My jsme naučeni úplně jinak přemýšlet a tohle nám připadá nějaké duchaření. Ne, to jsou zákony. Pozorujte je. Takže pozorujte, kde vás to koleno nejvíc zastavilo. Tam hledejte, co máte opravit vy. V čem vás omezuje? To koleno moudře říká, tohle zpřeháněl. Ano? A zkuste i vy udělat něco sami pro sebe. To neznamená, že teď nebudete cvičit. Pohybovat tím kolenem musíte, jinak samozřejmě ten pohyb ztratíte navždy. Ale pohybujte s ním jemně a citlivě.
koleno je opravdu citlivé. Jakmile to přeženete, tak vám oteče a to je jasný signál, že toho bylo příliš. Já vím, že máme různé bandáže, ale dejte si taky na tohle pozor. Protože pokud stáhnu celé koleno a nejenom to místečko, které mě bolí, jednou tady nebo tady, víte, to je úplně jedno. Ta příčina je to, že ta bolest má nějaký důvod. Dokonce i to, že spadnu na lyžích, má nějaký důvod. Z toho širšího pohledu jsem možná měla dělat úplně něco jiného, než sjíždět právě tuhle sjezdovku. Možná, že mě potřeboval někdo, aby si s ním povídala a já sobecky si jdu za svým. A tady je ta stopka. No, víte, já 4 roky slyším velmi nepříjemné zvuky. Ale za ty 4 roky mi došlo, že jsem nenaslouchala sobě. Nenaslouchala jsem tomu tělu správně. Pořád jsem vás učila něco, co vám nemohlo třeba ani pomoct. A já musím taky daleko jemněji všecko řešit. Daleko z širšího úhlu pohledu. Učit se chápat. Teď, když ke mně přijdete, tak máte vy hlavní slovo. Předtím jsem mluvila já. Takže dejte hlavní slovo tomu kolenu a pozorujte ten příběh. Co vám znemožnilo? A tam uberte. Zjemněte. A to pro cvičování jemňonké. Každý taháme nějakou váhu těla. Proto koleno je opravdu velmi dobré rozcvičovat v lehu. Protože když já s ním jenom pohybuju v lehu, že ho zpevňuju, anebo ho uvolňuju, tak je to o tom, že já tam ten pohyb neustále zachovávám. Neustále pracuju na té stabilitě. A potom se jemně postavím. Ideální je, když si dáte knížku na hlavu nebo polštář a začnete si jemně pochodovat. Pokud nebolí, pak není problém. Jestliže já už mohu stát, mohu pochodovat a teď si zjistím, jak dlouho můžu zatížit. Ano, protože při té chůzi neprovedete dokonalý ten pohyb, tak potom ho můžeme zkoušet různými jemnými variantami. Že si kleknu. Pokud to jde, pokud mě to bolí, tak si kleknu na něco jemného. A pokud to pořád bolí, protože nesnesu tenhle ten dotyk, tak si úplně ohnu ten polštářek, abych to měla mimo. Ano? A můžu buď s oporou nebo o zem jemně procvičovat to ohnutí. Když to budete dělat vy sami, tak to budete dělat citlivě, protože vy to budete cítit. Když vám tu nohu chytnu já a půjdu s ní, tak to bude o vašem strachu, o vaší brzdě a v podstatě se tam toho bude motat zbytečně hodně. Takže hledejte ten svůj jemný způsob. A to hlavní je, najděte tu svoji pravdu. Protože ta pravda je ten klíč. Jestliže mám nadváhu, jestliže jsem přibral, tak já vím, že v dnešní době je to velmi nepříjemné, že si nemůžu dopřát a mám peníze na všechno a není to tak drahý. Ale zkuste si v tom udělat nějaký pořádek. Nedávejte si tohle nesmím a tohle musím a tohle dietu ne. Dejte si tam, já bych chtěl uzdravit svoje koleno. Takže ten zákusek si nedám. Tuž tam pličku si nedám. Protože já mám jeden cíl, já chci chodit. A přesto nejede vlak.
většina lidí s bolestmi v kolenu, které se nehojí, tak jsou obezní. A potřebují si tady v tom udělat pořádek. Protože i když vám ty klouby vymění, tak je stejně zase zničíte. A navíc zničíte i ty další. Tak snad jsem vás příliš nezranila, protože tohle téma úplně pěkné není. Ale zkuste se takhle dívat na své bolesti. Možná vám to pomůže. Děkuji.